Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbos a jítám vás u dalšího videa ze hry Hercvanu 4 z modu Routu 56 za sovětský Sajus. No a v minulé epizodě jsme tak nějak začali třetí světovou válku, vybombardovali jsme americký západ. Ne, to je vlastně, to je západ nebo? To je, jo, to je západ, pro Ameriku to je západ, dobře. Vybombardovali jsme americký západ atomovkama, obsadili jsme celé západní Německo, Nizozemí, část Francie, postupujeme skrz Itálii, kde to je hrozný ty hory. A obsadili jsme Suezský průplav, což má velkou důležitost, protože v tom případě jako už pro ně takhle z Indie a tady z těch míst doprava jim úplně vázne, protože to musí objíždět tady tak, tady a až sem. A pokud to chcou jako dovážet třeba do Británie, tak musí to objíždět takhle moc, což je parádní absolutně. No a jinak, mám 41 lodí tady, to není nějak moc, ale maká se na tom. A měl bych se podívat, jak jsme na tom se zdrojema. Chybí mi železo, to by tolik nevadilo. Která loutka chce nahoru? Německo mi chce zdrhnout, hajzlové. Doufám, že to stihnu. Tak, spustíme to. A přemýšlím, co dál. Jinak tady děláme teď tohle. Což nám hodí trošku war supportu. Jo, a ještě jsem udělal za kamerou, jsem předal území Iránu a Turkům, protože to hlídat nebudu. A takhle si to můžu dělat pravidelně, když se začnou docházet věci. Tak to asi bude docela dobrý nápad. Jinak teda tady naši bratři z Konga taky postupujou. Což je taky velký úspěch. A náš cíl je asi Jihoafrická unie, bych to tak viděl. To bude nejlepší. Tak, co bychom mohli dále udělat? Tady bych mohl polikvidovat loutky trošku zase. Němci mě vyděsili trošku, se musím přiznat. A přemýšlím, že bych ještě mohl zkusit, já jich mám jenom 12, protože mám tak málo těch ponorek. Bych potřeboval mnohokrát víc teda. Tady jsem teda ukončil postup už, tady budeme postupovat furt, tady teď ta šance je docela velká, tady hlavně zničíme teď tady ty obklíčení. Což je teda pro nepřítele velká katastrofa. Tady přišli o hodně. No a sem by měli mířit naše tanky, že je to tak? Jo, míří tam naše tanky. Tady se nějak snažíme jako postupovat, abych to mohl urychlit trošku. Tady tak. A ty to vem sem. To je nápad. Tady tak. A jinak asi dobré. Hlídáme naše přístavy, takže tady v tom bychom měli být v klidu. Tady by to chtělo daleko víc jednotek. Když jsme u toho, tak tady vidím jako, že těch jednotek by bylo dost, ale jsou roztentovaný moc. Nespolupracujou. Tady teď to necháme, protože budu šetřit atomovky. Nemá cenu je všechny vyházet. Jsem zdravý, jak to tady dopadne, ten postup. Ale mělo by přijít rychlé vítězství, doufám. Tady se snažil postupovat Američani, jenže Američanům už poměrně dochází hodně manpower taktéž. Pro nás by bylo nebezpečné, kdyby se nám vylodili třeba tady, jenže tady jsou Jugoslávci a další, abych to mohl někomu předat, když tím nad tím tak přemýšlím. Maďarům předáme tady ty území. Nebo kolik mají manpoweru, se jenom rychle podívám. Aha, tak tím to nepředáme. Československo. Kolonie československý, dobrý. Takže dáme. A počkej, oni ještě nebojujou ani? Hovadaliny. To nechcu, já bych jim spíš chtěl dát věci, proč to nemůžu 25. až ve 24, to je za dlouho hrozně. Tady mám strach, že mi to seberou a budu v prdeli. Tak, máme teda československé kolonie. Úplná nádhera, nic víc ani nepotřebuju asi.
Tady ty už rozdrtím taktéž. Tady těch 20 britských divizí. Na sračku. Přemýšlím, bych do toho fakt už zatáhl Portugalce, jenže tam by hrozili vylodění a ti Portugalci na to nejsou připraveni. Tady kdybychom obsadili to Oslo, tak by nám to strašně pomohlo. Výborně, Oslo je naše. Už jenom kvůli zlepšení zásobování je to obří posun. U nás útočí 8 jednotek, ale... I toto je obří posun, to je zase další zásobování pro nás, akorát. A uvidíme, jakým jinak bude reagovat na naši ofenzívu poměrně rozsáhlou. Zatím to moc nedávají, což je dobře. Přemýšlím, kudy dál, tady už mám... Tady takový zajímavý nápad na obsazení přístavu tam. Teď jsem to nakonec povedlo, ten plán, který jsem tady měl, což je super. A jinak to teda nádherně držíme. Čína začala postupovat konečně, vole. Nazdar, sláva nazdar výletu. No a... Tady se dál vylodějou docela nebezpečně a docela se jim daří postupovat. Asi jim to zrušíme potom tankama, až dobiju Oslo a tak. No Oslo už padlo, ale až prostě kapitulou, tak jim to asi zruším tankama. Tak točte. Tady ty jejich výpravy. Gotov. Tak, tady obsadíme další přístaviště teda. Gotov. A tady obsadíme už i tady tohlensto. Tady ty kapsy v tom, na těch fjordách musí být zničeny. Ty půjdeš takhle a takhle. Potřebuji mít jistotu tady rychlého postupu, jenže já nemám tu ropu, to mě hodně omezuje ty tanky. To mě teď asi omezuje nejvíc ze všeho, no. Šílený nedostatek ropy. Tak, výborně, tady se jich zbavíme už. Výborná zpráva. Norové víceméně mrtví. Tady to už taky padne nějak. Tady ty území, počkej, abych to dal rovnou tomu Švédsku. To nejde zatím. Ještě nedržíme nějaký důležitý místa asi, či tak něco. Takhle. Tady to podpořit. Tady je taky vyhnat. Tam se ještě uvidí, jak se to rozvine. Tam to taky dobijeme. A zbytek tanků se vrhne sem. Ty vogo, ale docela dost rozstřílený to tady je teda, musím říci. Jo, už se jim to dalo, výborný. Super, takže to dostanou asi všechno. Po nějaké chvíli, co tady dobijeme ty důležité území. Což bude super. Zkontrolujeme, jak to jinak vypadá, ty jejich vylodění a takové věci. Hele, tady se jim daří postupovat. Což pro mě znamená, která to je armáda. Výborně, podpoříme tady ten útok. Který je poměrně solidní teď. A uvidíme, co z toho. Tady to je docela problémek, tak doufám, že to nějak vyřešijou. Tady se stále valíme dál. Nezastavujeme. Tady se asi taky ještě budeme valit dál. Tady opravíme celou tu ofenzívu. A cílem je bude vyhnat úplně z Afriky.
A jinak to, no, jinak se vyloďují docela všude, teď se snaží fakt jako dobývat. Ty vole, my jsme udělali teda zásadní pokrok. Tak točná. Jsme udělali velice zásadní pokrok tady, jak vidím. Což je taky dobrý. A tady se teď jinak stojí, protože jako tady není moc co vymýšlet. Jinak už docela probíhají opravy všeho, což je taky super. Dále bombardujeme USA. No jako dobré. Tady se docela teď vyloďou, ale všude, jak vidím, ty vado. A ta Čína to moc nedává. Bohužel, ale klasicky jako, to je klasický problém Číny, zase to nedávají. Šup, náš nejlepší velitel to teda veme rovnou dál. A uvidíme, co z toho vznikne. Teď jsme to nakonec dobili, výborný, tak toto je jaká jednotka, Vlasov. Vlasovová armáda má splněný cíl. Což znamená hlídat. Hlídat, jak se bude dát teď. Aby se nám tady nevylodili šmejdi. Výborně, rovnou se začali hýbat, parádička. No a tady už ho musím vytlačit nějak, to už půjde. Tak točno. Tak, tady uděláme další úder. Ale. Se docela drží, jo, bacha na ně. Aha, ne, teď až mi to vrtrhli asi i naši spojenci. Evidentně. Tady si mysleli Britové, jak nás vypnou, hovno. No a co bych teď mohl udělat, je teda poměrně rozsáhlej útok do Itálie, která už si prožila značné vyčerpání, jak se na to dívám. Tady to nebudou čekat, podle mě, tak jako tak brutální úder. Aha, oni na to všichni serou, dobré no. Nebo kde se konkrétně útočí, proč jdete tam? Aha, ti jsou blbí jak tágo. Já nevím, já jsem si třeba představoval, já vám to ukážu. To jsme tam fakt dostali. Nechápu. Nechápu sice jak, ale jsem rád. Tady do Milána se posunem. Já je musím zaúkolovat, jinak oni jsou úplně blbí. Možná Itálii potom se pokusíme rychle sejmout za pomocí tanků, který se potom budou vracet odsaď, což tady jako už neříkám, že vyhrá to ještě úplně, ale zase tady ztratil Britové, tady především ztratil obří počty divizí. Britové se z nějakého důvodu, pro mě úplná záhada, soustředil čistě na to vyloďování. Jo a jinak, Rakousko dostane území. Ježíš, to zase nejde, proč ty vole jim dát? Ani jedno jim nemůžu dát z nějakého důvodu. Dobře, ještě prvně musíme postoupit. Tak jim ještě musím sebrat tady to, no dobře, tak já jim to jdu sebrat. A doufám, že teď už to bude OK. Tak, jo, už to vzali Jugoslávci, dobrý. Takže pro nás no problém. Tady tato tanková jednotka se zaměří na postup zde. A tady jsme mohli pořádně udeřit. Tady to držijou fajnově, ty vado. Tady jsme potřebovali obsadit jenom ten přístav, že? To je tak neskutečně daleko. Tak točná. Tady zaútočíme rovnou. Tak točná. Tady ty jednotky nevím, proč neútočijou, protože to je bylo hodně dobré to držet. Už útočíte, idioti. Ježíš Maria.
Ale jo, už teď budeme asi už útočit pořádně. Ale tady je výhodný to, že oni ty tady nějak moc nekryjou, jsem si všimnul. Že oni na ně úplně kálijou. Že člověk by čekal, že úplně extrémně budou kryt, a ono ne. Tady se jim docela daří v tom Řecku, což jako co nadělám. Nám se teď zase extrémně dařilo v Jugoslávii a zničili jsme tam fakt plno jednotek. Jdeme zkontrolovat ztráty. 14 milionů a naše ztráty 8 milionů. No, blížíme se k 8, tak nějak. No. Takže bych teda šel teď vyřešit Británii. Tady už to je vyřešený totiž. Jdem na to. Tak, jdem vylepšit ekonomiku. Jdem víc těžit, to bude docela důležitá věc. A ještě se podívám tady, jestli tady není něco pro mě dobrýho. Factory output. Toto by bylo hodně dobrý. Dáme. A tady cíl bude dostat se až tady někam daleko. Jinak tady jsme teda ve velkém problému a to je slabý zásobování. A jinak je tady ještě jedna otázka. Nějakým zázrakem je to OK. Čína tady s těma amíkama, já to jsou blbci, oba dva. Stojí ho, ani jedna strana se nejíbe. Hele, tady se nám podařilo obklíčení, jak vidím. Tady se nám podařilo víc těch obklíčení, to je hodně dobré. Tady stále atomovky házet nemůžu. A stále máme obří nedostatek ropy. Což je pěkně na hovno. A pozor, teď jsem o tom mluvil. Britská Itálie tak rychle kapitulovala. Tak to je prakticky zázrak, ale. Dobré, rychle vyřešíme. Hodně rychle tady to musím vyřešit, což uděláme asi jednoduše. Zaprvé teď tady spoustu jednotek. Se bude chtít přesunout. Já jim to úplně nedovolím tak moc. Zahájíme dobré letecké útoky. Tady jich kolik? 6, dobré, to tam hodím. Chci vidět, o kolik jim poskočijou ztráty, protože to bylo o dost. Ty vole, tady toto nádhera. 20 divizí prostě. Dobrý, vystačilo mi to akorát. No a teď teda. Co je toto za jednotku? Páč půjde teď sem. A všeobecně to tady zvětšíme prostě. Počkej, ono tady není, ne? Nebo se mi to zdá? No není tady ani náhodou. Nebo je? Která? To je tady ten? To je zvláštní. Tak, dobré. A úkol zůstává stejný furt. Jenom s tím, že naše tanky se ještě vypořádají tady se zbytkem těch jejich divizí. Jo, na chvilku jsme měli i dost ropy, ale to asi bylo kvůli tomu, že kapitulovala ta Itálie, tak jsme získali její zásoby možná. To by dávalo největší smysl, no, takhle. Tak, hlavně rychle. Oj. Tak, všeobecný velký úder, uvidíme, jestli to v něčem bude. Já jsem hodil do Paříže bombu? Aha, to jsem nechtěl, tak Eiffelovka pryč, no stále, stane se. Stane se. Takový nedopatření to bylo. Ale řekl bych, že Francouze teď bude hodně bolet. Co tu máme jinak dále, že bych dal? Já musím tady dávat ty propagandy, abych se mohl posouvat dál. Tak to řeknu hned. Takhle funguje ten kult osobnosti. Přemýšlím, co by se mi dál hodilo.
bych mohl hodit... Já mám civilku. No a i tak vyrábím úplně šíleně, takže to je jedno. Takže to je stejně úplně jedno. No ale měl bych dát něco dalšího tady. Já mám totiž war support. Občané Sovětského svazu nechcou válku. Takový kec. Tyve, že by zásobování a takové věci, to bych si rád vzal, ty vado. Mobilization speed, no to jak přežiju. Tyve, tady jsme se dostali hned dál, do toho teda postupujeme i tady. No nezávidím jim. No dobré, ale uděláme to asi jinak. Uděláme to klasicky tady tím způsobem. A uvidíme, co z toho. Tady ti ať tam dojdou, to je v pořádku, ale zbytek ať už jako je připravený tam. Ježiš, on tady ten Žukov celou dobu je tady, to je blbec. Je to Žukov, nebo kdo to je? Koněv teda. To je šmejdi drží, jak kdyby to tady měli jako být poslední, co udrží, jo. Poslední věc, kterou udrží prostě. Tady hrozí poměrně velké obklíčení. Kterého bych velice rád dosáhl, se přiznám. To by byl velkolepý úspěch totiž. Špatně, tady nevyužitej potenciál úplně. Tak, jinak co Kuba žije? Nějakým zázrakem asi ještě, jo. Tady se taky snažíme. Tady se taky snažíme, ale už to není ono. Tady mám z toho chutí do toho povolat Portugalsko. Co by se mohlo stát? Ta válka už měla být krátká, takže jdem na to. Co na vás, no moc vám to nejde teda. Tak a naše tanky se už tady budou moc rozvinout svoji ofenzívu konečně. Tady to dopadlo jak? Furt ještě ne, jo? Tady brzo přijde velký obklíčení totiž. A potom uvidíme, jak dlouho se tam budou držet. Tak to já vám tady rychle dám nějakou posilu. To bych byl velice rád, kdyby jsme tam mohli hodit bombu. To by byla fakt jako skvělá věc tam hodit bombu. Počkáme, až tam začneme lítat, výborný. Ale bombu tam furt hodit nemůžu. Ještě to prej nedržím pořádně. Máš agresivní postup? Máš, tak vale rychleji. No dobrý, když to půjde. Tady jako vidím ty ostatní jako ono. To pro ně nebude dobrý, tady vidím 20 Francouzů, ty vole, to bude strašný pro ně. Co tam všechno zůstane, to bude hrozný. Jsem přesně věděl, že tady přijdou ty vylodění, ale já doufám, že se tady stihnu dostat tak nějak zavčasu. Že jim tady dám rychlou posilu, rychlou podporu. Tady jak budeme se přibližovat k hranicím. Tak, výborně, tady už jsou teda obklíčení a úplně odtáhli z Francie pryč. Nic jim taky nezbylo jinýho. Tady jsme udělali obří kotel. Který je doslova neuzásobovatelný, to je neudržitelný tamto. To Švýcarsko tam. To je prostě jeden velký kotel.
A jinak teda pokračujem v útocích. Nic moc tady to teda. A co jinak? Jako jo, držíme se. Počkej, a State of Angola? To nemůžu zavolat, že? Ty převeliká škoda. To by se mě zrovna hodilo. Tak, v Španělsku tady uvolňuju poměrně mraky divizí, zároveň tam mířijou mraky divizí. Zároveň do Jugoslávie už se asi nikdo nikdy nevylodí. Sami pozitiva vidím zatím. Hej, další zvětšení těžby a já furt nemám ropu. To je odporný. Si snad zatím budu muset začít stavět, či co? To je prostě o 20% víc ropy těžím a stejně to nestačí. Hrozné. Tady ještě potom bude zajímavý, jak se vylodit do Británie. Jako oni šas taky lodstvo budou mít poškozený značně. Ale ještě ne úplně. A jinak by mě zajímaly ztráty. 16 milionů, 9 milionů. Už to není o polovinu, to mě mrzí. I když to asi brzo bude. Mám na 40, 30, 20, no měl jsem na chvilku ropu zase, dobrý. To je potom nádherné. Tady si počkáme. Jo, mě odrazí, jo, tak ještě jednou. Já jsem to ještě nespadlo. A už mám bomby. Což je hrozná škoda. Jak to činí zahájili útok tady prostě, jak ještě mi začne tady mlátit. Tak, teď vemu další naše tanky. Tady nejsou naše tanky jsou zde. Tady to asi nechte úplně bejt. Přemýšlím, jestli to dám Španělsku, nebo komu to dám, jako. Dám to asi Španělsku. A vytlačíme tady tyhle ty jednotky rychleji. Tady Rokosovský, to veme tady tudy. Nevím, co máte tak důležitý za úkoly, je to zvláštní, přinejmenším je to zvláštní. No a teď mě zajímá tady kamarád a hlavně mě zajímá... Ty on je tak rozpadlej. Ty děláš co a kde? Jste tu oba. Tak novinka. Tak točno. Dvou mistři v hlídání tady to. Už to je jako 138 divizí. Takže já věřím, že to uhlídají. Ten samý úkol dáme i všude tady. To bych byl rád, když jsme to fakt udrželi už, bez jejich vyloďování. Jinak jak se daří Indie, Čína tady? Co dobře už. Tady jsme prorazili. Už příliš dlouho existovat asi nebudou. Tak, ale jinak, my máme tady 7 armád totiž. A já vůbec nevím, co s nima budu dělat. A kde máte nějaký úkol? Jo, tady máte úkol, řeknu hned. Vyšleme to tam. Moje tanky se tam taky dostanou, tam kam mají.
Je to hrozně, jak tady rozstřílený všechno. No ale to taky znamená spoustu věcí tady to. To znamená velice spoustu věcí. Hlavně to teda znamená obří bitvu o Anglii. Ale jako fakt obří. Ty vole, my jich likvidujeme mraky teda. Tak, taky fajné. A asi dobrý zatím. Přemýšlím, že bych je vyslal jinam, ale to je teď absolutně nereálné. No dobrý, nevadí. Ještě tady mám nějaký bombardéry, jak vidím. Tak tady udeříme taky pořádně ještě víc. Tak. Nakonec jsme to nedobili, jo? No jo, jak Belgie zjistila, že už není problém. Tak instantně nejlepší kamarádi, že? Klasika. Prostě klasika. No. Tak to. A tady jim to úplně už zkazím taky. Šup, šup, šup. Takže rozsáhlé útoky zahájeny, jako vždycky. A už je s náma i Belgie. Tady by neměli dlouho odolávat. Měl by to být rychlej proces. Já když to vezmete tolik životů za tak málo území. Tady fakt jako to bylo vyvražděno, fakt jako strašně moc lidí. Gibraltar padl. No a uvidíme co dál teda. A teď bude operace vyloďování, což je to nejhorší co vždycky může být. Cílem jedna teda asi budou Britové. Ty my jsme tady nakonec fakt dobili. Jsem upřímně nečekal, že se nám povede. A tady taky, jo, nakonec. Dobrý. Tady se jim ale podařilo se dostat dál, to se mi nelíbí. Já ale moji armádu by se neuzásobovalo nic, jak vidím, protože to je extrém. To je opravdu extrém. Furt máme dostatek, i když držím většinu Evropy prostě. No a teď, důležitá věc. Smírna. Proč tady nemá obrázek, to je vůl. Smírna. Vychodím. Tady tak, mám topový vyloďování, taky bych se mohl podívat. A teď to asi bude potřeba mít topový vyloďování, počkej, aha, to bylo tady. Mám, dobrý. Gotov. Já gotov. Co to ještě bude muset celý opravit tady a bude to dobrý. Vychodím. Tak, teď to tady vemu. Dělám tohle. Tady mě fascinuje, že se jako třeba... Ne, možná kdybych tam něco postavil. Tak by to nějaký smysl mělo. Nějaký přístav tady. No, uvidíme co z toho.
Tady další vylodění, když to mě nějak moc nestresuje. Teď mě bude nejvíc stresovat tady bitvy. Hele, paráda. Aha, tak nic. A tady můžu. Počkej, Irsko s náma neválčí? Aha. A ještě mě zajímala jedna věc. Jak daleko jsou třeba Britové od kapitulace? Vůbec, super. Hlavně, že jste ztratili 3 miliony. Amerika ztratila 4,5. Já bych musel až do Brazílie, no mě mrdne. Ale jinak už jsem zabral všechno, co potřebujeme. Ameriku, Brazílii a Francii. Teda Francii už mám. A Anglii. Asi mi to nevíde, ale za pokus to stálo. Ale jo, vyjde možná. Už jich tam není tolik. Jo, oni drží tady toto šmejdi. Dobrá, dobrá. Tady by to chtělo piloty. Na hodně místech by to chtělo piloty. Aby nás tady nehantili. Zrovna Československo si myslím, že to už můžu nechat bejt. Ale co bych měl začít teď? Tak je poměrně velký bombardování tady těch oblastí. Dobrý, dobrý, jinak asi všude dobrý. Indie taky za chvilku kapituluje. No a bude cíl se asi vylodit. Jo, oni se tady vylodili, jak to? Nemá to tady hlídat idioti, tak náhodou. Tak zbavíme se tady zbytku, jako vždy. A jsme doma. Takže Středozemní moře je celý naše teď. To jsem přesně věděl, že se stane tady tato věc, že oni tady časem zautočí a já budu v prdeli. No, aspoň už vím, co budou dělat tanky. To spíš ne. Komu to patří, jo, aha. Směrná. Tyve, zrovna když jsem tam dokončil to zásobování, tak mi to vemou prostě. Kurva, to je život spackanej. A možná tam stihnu ještě dojít, těžko říct. Co teď dělá tady jednotka, tam se nedá dostat, ne? Počkat. Vy budete velice důležitý. Tady v této ofenzívě. Šup. Tak to je na hovno. Taková ofenzíva je na hovno. Tak. A kdo tady ještě bojuje? Prej nikdo. Jsem asi vyslal někam jinam ty jednotky. Aha, no, oni tam ještě nedošli. Taky možnost. Ty ale jo, asi tam stihnu dojít, to je zázrak skoro. Protože tady teď budu mít dobrý zásobování a dojdou sem tanky, takže tam to teď půjde jednoduše. Tady dále teda pro... Tyve, já jim se střelu 70, 69 letadla denně. To nemají šanci vyrobit. Oni využívají snad i moje letadlo, se mi zdá. Lak 3, no jasně, to je moje letadlo. Jak 3, taky moje letadlo. No, snažijou se. Přemýšlím, bych tady udělal to, zrušil tady... Aha, tak to nemůžu zrušit. A tady lítá kdo, konkrétně? Třeba tady ti výborný.
Budeme tady lovit jejich letectvo. To není moc dobrý tady toto. Jenže my zase držíme Gibraltar, takže nám je to jedno. No asi budeme chystat teda vylodění. Bych to tak viděl do budoucna. Mirna! Jsem se nikoho nevyslal, to je třeba... A jo, vyslal. Budu počítat s tím, že si budu moct dovolit velké ztráty. Což je reálný. Velké ztráty si opravdu dovolit budu moct. Což je teda super, mimochodem. Tak, ještě tady rozdělíme na dvojky. A mělo by to jít bez problému. A celá tady ta armáda se tady vylodí. A když se mi to povede, tak to bude super. Protože když se mi to povede, tak už skoro nikam nebudu muset jít. Což jako když toto není super, tak co potom je super. No ale potom se stejně budu muset vylodit. Tady odsad někde do Ameriky. Mimochodem tady co se stalo? Úplně rozstřílený přístav, ta přístavatiště. Bohužel tomu nějak nepomůžu. Tady tak, co jinak tady? Tady se snaží naše loutky je stále rozdrtit. Co naše Čína? Jako Američan se rozšiřuje, velice pomalu, ale velice jistě. A potom bych tanky mohl vystát i do té Indie, po té Africe. Taky nemusel být špatný. Ale uvidíme. Takže tak, všem děkuji za sledování, budu rád, když je like, bude komentář, no u dalšího videa. Čus.